Už můžu. Táda, tada, táda, tada, táda, tada. Páni, Lily, vypadáš nádherně. Já vím, jsem nádherná. No, jsem princezna z pohádky. Jsem do těch šatů moc hubená. Chcete $300 za zmenšení šatů přes prsa? Ne, prosím, mějte se mnou slitování, paní. Vdávám se už příští sobotu a jsem do svých šatů moc hubená. Jo, zhubla jsem, aniž bych se o to snažila. Halo? Co se stalo? Řekla mi krávo a zavěsila. Nevím, co mám dělat, asi budu muset zaplatit těch $300. Co, 300? Lily, zbláznila ses? Tohle není problém, je to povolení jíst. Podívej, co jsi vždycky chtěla dát k jídlu, ale nedala, protože to bylo hrozně zvrhlý. Jedno dokonalý čokoládový suflé s malinovou a brandy polevou, k tomu banány obalený v karamelu a horu oříškový zmrzliny. Mám tady šlehačku a pytlík bramburků. To beru! Polož tu smaženku. Lily musí za týden nabrat aspoň 2,5 kila a mým úkolem je pomoct jí. Tohle je nejlepší svatební dieta. Zhubla jsem 0,5 kila. To není možný, Lily. 3 dny si jedla jenom u McDonalda. Tušila jsem, že ty keci o fast foodech jsou předsudky. To bude ten svatební stres. Musíš zvýšit příjem. Lily Aldrinová, předveď mi, jak sníš 20 karamelek. Jo. Jo? Jo. Neuždibuj, zaútoč na to. No tak, Lily, opři se do toho víc. Nemůžu. Rychlejc, než si tvý tělo uvědomí, že má dost. Snažím se. Co? Ty brečíš? Fajn. Ty brečíš? Vychrtlá holčička fňuká. Tak je, sakra, pohni!